Jak na změnu dechového vzorce, to znamená, jak na změnu intenzity vašeho dechu v běžném životě, velice jednoduše. Potřebujete to dělat. Už víte, že máte dýchat nosem, jemně, tiše a klidně a zapojit dobře bránici. K tomu všemu zkuste nyní 5 minut dýchat v poměru stejném, nádech i výdech. Dejme tomu třeba 3 nebo 4 doby nádech, 3 nebo 4 doby výdech. Po 5 minutách tento vzorec změňte. Uberte si trošku nádechu, takže ho třeba zkraťte na 4 doby a na 6 dob dělejte výdech. To znamená, že začneme klasickou dechovou meditací, přidáme zkrácený dech, to znamená redukujeme dýchání, budeme mít pocit, že potřebujeme dýchat, že máme nedostatek toho dechu, toho kyslíku, ale to je všechno v pořádku, to je jenom přizpůsobení se postupně zhoršeným podmínkám. A uvidíte, že budete-li třeba takto dýchat měsíc, tak za měsíc na sobě pocítíte změny, výsledky v tom, jakým způsobem dýcháte v běžném životě, ale třeba taky při sportovních aktivitách. Tak ať se vám daří a já vás zdravím z dýchárny.